Vážení a milí posluchači, ještě jednou vám přeji krásný a příjemný večer při poslechu pořadu Studia Berlín Svobodného rádia. Babiš nebo Pavel? Toť otázka pro dnešní večer. Budu se bavit s Jirkou Froňkem na téma samozřejmě prezidentských voleb, protože toto téma zajímá, troufám si říct, celou republiku. Je pro vás připraven i studiový telefon, na který můžete tuto hodinu posílat vaše SMS-kové dotazy, a od 20. hodiny a 15. minuty na studiový telefon i volat. Tak a protože já mám nepřetržité vysílání, tak já se teď spojím s Jirkou Froňkem a pustíme se do zajímavé debaty. Upsala. Jirko, pěkný dobrý večer. Já tě... Hezký dobrý večer. Tobě i všem posluchačům. Tak, výborně. Já tě vítám ve vysílání. Já jsem uvedl vysílání Babiš nebo Pavel, téma prezidentských voleb. Já jenom pro posluchače ještě bych rád zopakoval telefonní číslo do studia. Ale ty, Jirko, řekni nám, jak jsi prožíval ten volební boj, sledoval jsi to, koukal jsi se na ty debaty? Já jsem teda byl volit až druhý den v sobotu, s tím, že pak jsem teda koukal na jakýsi pořad na televizi Nova, bylo to myslím Cesta na Hrad, nebo tak nějak se to jmenovalo, kde v podstatě jako celý den v podstatě sledovali ty výsledky a komentovali to, jo, taková ta skvadra z těch, řekněme, devadesátek, jo, takže tam to téma bylo naprosto jasný. Já si myslím, že v té debatě to, co teda aspoň komentovali hosté, tak se zdálo, že prezidentem se stane Václav Havel, jo, což asi jako vzhledem k jeho momentálnímu stavu nelze, ale jako působilo to tak, jo, což je trošku zvláštní a bylo to takový, jakoby, že starý panoptikum, ale co mě víc jakoby překvapilo, nebo spíš jako i zklamalo, tak je to, že tam se nevěnoval stejný prostor všem těm kandidátům, jo, což potvrzuje opět ten předvolební mediální guláš, kdy v podstatě ze všech těch kandidátů na média vybrali tři a teď už, jak se blíží to finále, tak vlastně ze dvou kandidátů nám vybrali jednoho. Jo, a prostě podle něj, nebo takhle pro něj, jede veškerá ta diskuze, veškerý ty příspěvky. Jo, úsměvný tam třeba bylo, že tam byly přímý přenosy z nějakého toho volebního štábu Danuše Nerudové, jo, a tak dále. To prostě bylo úplně v pohodě, že jo, pak tam byl pan Pavel, jo, pak tam ukazovali pana Fischera, Hilšnera, jo, ale třeba i toho pana, myslím, Diviše, nechci kecat, jo, ale třeba takového pana Baštu toho nezmínili, ten jako kdyby odstoupil v den voleb, jo, ten vůbec o něm se nemluvilo. Pak tam byl jenom krátkej shot, kdy v podstatě jakoby šel Babiš do toho jeho nějakého volebního štábu, tam se věnovali asi jednu minutu tomu, pak to zase zhasli a věnovali se dál jako svýmu kandidátovi, který ho tam opravdu chtějí, že jo, což je pan Pavel. No, takže z toho jsem byl trošku rozčarovaný a myslím si, že i většina lidí, kteří jako vůbec se ani politice nevěnujou, tak museli opravdu jakoby čučet, jo, jak opravdu tato, řekněme, manipulace nebo pozitivní diskriminace, já nevím, jak to pojmenovat, tak je prostě opravdu jednostranná, jo, že tady se vůbec nebavíme o volbách, ale bavíme se o tom, kdo nebo který médium
mainstreamový, tak nejvíc ovlivní voliče. Jo. Mm-hmm. To prostě jako soutěž mezi televizema asi, očividně, která nejvíc strhne voličů prostě pro kandidáta, který ho si vybrali. Jo. Oni si ho samozřejmě vybrali už pravděpodobně i před volbama. No, hej. Jo, takovýhle pocit jsem z toho měl já teda. Já jsem čučel druhý den po volbách, nebo respektive po tom prvním kole voleb, a to jsem čučel teda celý den na ČT24. Já normálně na ČT se nedívám, ale protože mě zajímalo, jestli bude Česká televize jakožto veřejnoprávní médium, protože ty soukromí přeci jenom tam to asi nějak ovlivnit nelze, nebo ty se nemusí držet takový linie, jako by se měla držet Česká televize. A můžu teda říct, že celý den absolutní propaganda na Pavla a absolutní antipropaganda na Babiše. A to bylo tak očividný, to bylo tak do očí bijící, že to už ani víc být nemohlo. Já jenom zopakuju číslo, nebo řeknu číslo posluchačům do studia 608 065 958. Samozřejmě posílejte nám zprávy a vaše telefonáty budou dneska a vaše zprávy budou dneska velice důležité, vážení posluchači, protože já na rozdíl od třeba Vladimíra ze studia Beta, tak ještě nejsem úplně rozhodnutý, zda do toho druhého kola prezidentských voleb půjdu. Protože já jsem řekl, a my jsme to tu říkali společně s Jirkou Froňkem před volbami, že pokud nevyhraje Bašta, nebo nedostane se do toho druhého kola, pardon, tak my k volbám nepůjdem, protože pro mě doba, kdy se člověk neustále rozhoduje pro větší anebo menší zlo, skončila a přejeli si většina, tedy to větší zlo, tak nechci ho zvolit. Třeba se tím rychlejc probere. Jenomže teď ve mně samozřejmě hlodají myšlenky, které vyplývají z toho dění těch, řekněme, toho průběhu voleb a těch posledních dní a hlavně výsledků toho prvního kola voleb, protože ono volit mezi malým zlem a velkým zlem, tak to úplně se nějak netrefilo. Já mám pocit takovej, že se bude volit mezi menším zlem a mezi absolutním peklem. Takže ve mně hlodá ten hlodavec. Ale jak říkám, hodit v druhém kole hlas Babišovi je pro mě, řekněme, velice bolestivý rozhodnutí, a nejsem ještě úplně 100% přesvědčený o tom, že to skutečně udělám. A možná, že mě přesvědčíte vy, posluchači, nebo ne přesvědčíte, ale že vaše zprávy a telefonáty mě nějakým způsobem nasměrují. Pojďme si teďkon, na rozdíl od jiných debat a diskuzí na toto téma, ty dva pány probrat pro a proti, aby tedy to pomohlo dostat takovej náhled na to, jestli k těm volbám do toho druhého kola teda jít nebo nejít. Jirko, začněme takovejma otázkama, začněme u těch dvou, Babiš a Pavel, začněme jejich minulostí. Myslím, možná, že nám někdo teďkon volá. No hele, on nám někdo teďkon volá, tak máme vzít telefon, že bychom to rozjeli rovnou, tu diskuzi. Dobře. Dobře. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání.
A zdravím, pane Chroněk a pane Chytra, tady je Aleksandr Kubíček. Zdravím vás. Já bych k tomu řekl jedno. Já jsem byl taky odhodlaný, že nepůjdu už do druhého kola, pokud to pan Bašta nevyhraje, já jsem dával hlas. Mm-hmm. Ale jelikož teď vidím, co tam je za výběr, jo, jestli Babiš nebo zelená guma Pavel, tak bohužel budu velice nerad těm volbám, ale rád ti to dám tomu Babišovi, že co jsem si aj četl a vím, jaký Pavel je, že by se Ukrajina neměla jen sponzorovat finančně a vojenský jako technikou, ale i lidma. Jo, což je, jestli on bude zvolený, tak bojím se toho, že bude schopný nás zatáhnout do té války. Mm-hmm. Toho se bojí hodně lidí. Mm-hmm. Takže jediná volba pro mě je prostě ten Babiš. Mm-hmm. Bohužel. Dobře. Sice nerad, ale bude to tak. Chápu, naprosto to chápu. Dobře, tak jo, dělám si čárku pro Babiše, tady jednu, a moc krát děkuju za zavolání. Mějte se hezky, naslyšenou. Tak, vážení a milí posluchači, my to dneska můžeme vzít i takovým jako kdyby referendem. Já si to tu budu čárkovat a jít nebo nejít k volbám. A možná, že i to nám pomůže k rozhodnutí, jestli k těm volbám jít nebo nejít. Máme tady další telefonát, tak dneska to bude hodně zajímavý. Tak já ho ještě přijmu. Dobře. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, vážený pane Chytro. Já to mám úplně přesně jako vy. Mm-hmm. Celou dobu pořád píšu proti Babišovi, ale ta hrozba z toho Pavla je tak velká, že prostě půjdu a hodím mu to tam, Babišovi. Mm-hmm. A já vás moc prosím, abyste ten svůj postoj přehodnotil a taky změnil názor a prostě mu to tam dal, protože ten Pavel, to by byl konec. Dobře. Jo, takže to je můj názor. Ať teda říkám, Babiše nesnáším, všechno o něm vím, jo, jsem tady z Jihlavska, vím, jak získal Kostelecký uzeniny, jak se před ním pan Boček schovával, jo, měl strach o svůj život, všechno vím, ale bezpečí zatažení do války, to je ještě mnohem horší. Ještě o level výš. Takhle to vidím já, no. Dobře, tak jo, tak vám moc krát děkujeme za zavolání a za váš názor. Mějte se hezky naslyšenou. Děkujeme, hezky naslyšenou. Tak, vážení a milí posluchači, teď si dáme od telefonátu na chviličku, prosím pěkně, pauzičku, protože já vám chci říct důvody ještě, proč jsem nerozhodný jít k těm volbám. Ono to není jenom v mém případě o tom, že bych Babiše neměl rád, anebo že bych Pavla neměl rád. Není to o tom. Ono je to, já to beru z té pragmatické stránky. Pokud se Babiš dostane nebo zvítězí v tom druhém kole prezidentských voleb a stal by se prezidentem, tak sice odstavíme generála Pavla, ze kterého máme samozřejmě pravděpodobně všichni velké obavy, co by na tom hradě prováděl, ale na druhou stranu, já se domnívám, vzhledem k tomu, že nepředpokládám, a teď to prosím nemyslím nikterak negativně nebo zle vůči SPD, ale já nepředpokládám, že by se SPD stala nejsilnější stranou za 2 nebo za 3 roky, kdy jsou ty volby do poslanecké sněmovny. A já se obávám, že pokud by se dostal teďkon Babiš na hrad a stal by se prezidentem, tak, že by to poškodilo ANO, které je přeci jenom nějakým způsobem
opoziční, i když samozřejmě jsou hlasy takové, že je to řízená opozice a že v podstatě oni opoziční úplně nejsou a tak dále. Ale přeci jenom je to nějaká relativně velká síla proti té devastující pětikolce. A já se obávám toho, že kdyby ten Babiš se stal prezidentem, a tak ano, by to oslabilo natolik, že už by tu nebyla žádná tak silná strana, která by eventuálně mohla jít z SPD například do koalice a tu pětikolku v budoucnu porazit ve volbách do poslanecké sněmovny. A to je ten hlavní důvod, to je ten hlavní důvod, proč já nevím, jestli by vůbec bylo dobré, aby ten Babiš se tím prezidentem stal. Protože samozřejmě teďkon je, tak jako při každých volbách, ta situace velice, řekněme, dramatická, emotivní a spousta lidí samozřejmě ty volby prožívá velice emotivně, já taky, ale když se podívám do toho budoucna, tak já mám větší obavy, se přiznám, z toho vývoje právě té strany ANO, i když si o ní nemyslím žádný valný věci, pamatujeme na COVID a tak dále, ale přeci jenom nějaká šance, alespoň minimální, že by někdy mohli aspoň částečně najet na ten kurz pro národní a například teoreticky jít do koalice s SPD, aby porazili pětikolku, tak tohleto, kdyby úplně zaniklo, tak by to tak právě, to je to, čeho já se bojím ještě víc, protože přeci jenom Babiš jako premiér je mnohem silnější a mocnější politicky než prezident. Takže a to mě zajímá právě od vás, od posluchačů, jaký vy na tohleto máte náhled. Tak Jirko, jestli na to chceš teď reagovat, co jsem říkal, protože já to považuji jako za nejzásadnější věc v tom, v té mý volbě, v tom mým rozhodování. Určitě. Já bych ještě jakoby doplnil jednu takovou strašně důležitou věc. Takhle, já těma pánama oběma prostě z podstaty opovrhuju. Myslím si, že by měli chodit kanálama a ne si hrát na prezidenty. Jo, to je jakoby můj osobní nějaký názor. Jo. Ale to, co je dalším jakoby střípkem do mozaiky, tak je v podstatě to, že sněmovna v první den těch prezidentských voleb v prvním čtení schválila návrh vlády na novelu ústavy ohledně vysílání vojáků do zahraničí a jsou tam ještě další podmínky toho v tom zákoně, že by eventuálně cizí vojska mohla pobývat na našem území, mohli by normálně procházet územím a tak dále. A v podstatě změna tví v tom, že by tyhle ty věci neschvalovala poslanecká sněmovna a senát, tedy parlament, ale delegovali by vlastně tuhle tu pravomoc přímo na vládu. Ano. A krom vlády tak je samozřejmě vrchním velitelem vojsk, tak prezident. Což by v podstatě korespondovalo k té desinformaci, která teda koluje, že by nás jako Pavel eventuálně zatáhl do nějakého vojenského konfliktu a tak dále. Jo? Ale nejhorší je, že opět zase tady máme konspiraci, která bude mít nějakou jepičí životnost, protože já si myslím, že za několik měsíců prostě tohleto se může stát realitou. Jo? Teď si vem, oni v prvním čtení schválili prostě novelu ústavy, tudíž tedy změnu ústavy, k tomu, aby na vládu byla tato pravomoc delegovaná. Tak, aby mohli vysílat vojska, nejenom naše, ale i cizí, mohli tady operovat cizí vojska a tak dále. Proč je to jakoby v den prezidentských voleb? Jo, proč je to takhle narychlo? Proč to celou dobu jako někde leželo mezi návrhama? Jo, takže my delegujeme v
podstatě armádu na Pavla Černochovou a debily z pětikoalice, že jsem tak zprostý, jo. Umíš si to představit? To je prostě jak opravdu u blbejch na dvorečku, kdy nějaká tato skupinka bez potřeby podpory parlamentu v podstatě může tady operovat s armádou, jakkoliv bude chtít. Jo. Oni samozřejmě, ještě to doplním, oni se samozřejmě zaštiťují tím, že je to pro případ epidemii, aby tady mohla být cizí armáda a tak dále. Ale to jsou všechno jenom odůvodňovací keci. Jo? Prostě keci v kleci. Jo? Vždycky ten zákon je odůvodněný tak, aby se líbil. Jo? Ale ve finále, komu by se líbilo zvýšení daní, že jo? Jo, nebo jakákoliv jiná prostě změna, která jde proti lidem, no tak ta by se samozřejmě nikomu nelíbila, ale ona se odůvodní tak, že je to vlastně rozumný. Jo, to je jakoby ten střípek, co se týká té války. Dobře, Jirko, a teď mi řekni, kde by byl teda ten Babiš užitečnější? V prezidentském, jako prezident, anebo jako premiér? Já teď teda nevím, jak si stojí ten návrh, že chtějí v podstatě Babiše se zbavit a vyloučit ho jako z toho, aby vůbec jako mohl být v parlamentu. Já vím, že oni tam připravovali, nevím, jak je to daleko, ale nějaký jako návrh na to, aby bez nějakých ilustrací nebo bez něčeho prostě se tam ty lidé mohli vyskytnout, jo, v tom parlamentu. Takže já si myslím, že oni tu opozici prostě budou chtít nějakým způsobem rozdupat a udělají to tím stylem, že zaútočí na jejich předsedy. Jo, což je v tomhle případě Babiš, po případě pak teda Tomio Okamura, protože nikdo jiný, nebo já aspoň o tom nevím, tam v podstatě opozici proti dnešní pěti koalici není. Tam všichni svorně prostě hlasujou, jak kdyby se nechumlilo. Jo. Dokonce i takový ten, ty lůzři, ty piráti a podobný, jako. Dobře, máme tady další telefony, mě tu zvoní telefon jeden za druhým, tak já ho vezmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, já mám kousek od Brandýsa. Dobrý večer. Já vypínám internet. Já se nebudu vyjadřovat k tomu, co jste teďka navodili, ale myslím si, že nejdůležitější ze všeho je toho člověka, který je tam spanej ze všech možných výčin, je potřeba dostat pryč. Já bych potřebovala vědět, jestli není fake zpráva, kterou jsem dostala včera v noci, je z Twitteru generála Pavla. A je to, já doufám, že to je fake, protože kdyby to byla pravda, tak potěš nás, pán Bůh. Tam je napsáno, pokud vyrovnáme nepoměr lidských sil z 1:4 na 4:4, Rusko porazíme. Jsme ve válce, je povinností každého bojeschopného muže či ženy bránit svobodný svět před agresorem. Jako bývalý vrchní velitel sil NATO doporučím jak parlamentu České republiky, tak ostatním představitelům států zastoupených v NATO navýšení vojenské pomoci Ukrajině jak v materiálních, tak v lidských zdrojích. Válka přináší oběti, ale pro mě bude každý padlý hrdina hrdinou, nejen číslem. Na změně ústavy, umožňující poslat jak českou profesionální armádu, tak ostatní bojeschopné do boje proti zlu se již pracuje a jako prezidentovi bude mít ctí toto podpořit a podepsat. Jsem vojákem tělem i duší a jako vrchní velitel armády České republiky k tomu budu mít ústavní pravomoc. Zdroj Twitter generál Petr Pavel. Tak jenom tohle jsem vám chtěla říct a doufám, že to uslyší pár lidí. Říkám, nevím, jestli to není fake, protože je to tak hrozný. Jenom se vás zeptám, vy jste to přímo na tom Twitteru viděla, nebo vám to někdo překopírovaný poslal? Já jsem to dostala překopírovaný. Twitter generál Petr Pavel. Protože já jsem teďkon na Pavlově Twitteru a vůbec to tady nevidím na jeho oficiálním. Takže tohle je ze dvou dnů, jeden den a on tady jede aspoň na tom svým teda oficiálním, tak ten tady má, jenom volby. Připouštím, já jsem v úvodu říkala, že je to tak hrozný, že budu doufat, že je to fake, jo. Ale asi uvidíme, asi to tak vypadá. Dobře. Ano, já si myslím. Já vás oba dva moc zdravím. A děkujem.
přeju vám hodně síly, výdrže k tomu odrážet českou tu špínu, která je. Mějte se hezky, Jana. Určitě. Tak jo, taky moc krát. Dobrou noc. Mějte se hezky, děkujeme za zavolání. Dobrou. Tak, máme tady další telefonát. Tak, pěkný dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, já jsem se prvé zapomněla představit, Olga Králová z Dobronína. Já bych chtěla reagovat na tu paní. Je to prý fake, já už jsem to včera psala našim kolegům z SPD, a protože já to neumím teda hledat, jo, na Twitteru nejsem, a není to tam, je to prý fake. Já jsem to tam taky nenašel. Já teďkon jsem si to projel, on za stolik toho netwitruje, ten generál Pavel, takže 4 dny dozadu a není to tam, takže to bude určitě fake. Vždycky při volbách se takový fejky objeví. Ty fejky jsou jak na jedné, tak na druhé straně, to jako nebudeme si nalhávat. No. Jo, tak jo, skvělý. Tak taky zdravíme a děkujeme. Mějte se hezky, naslyšenou. Tak. Já zvednu ještě jeden telefonát. Pěkný dobrý večer, vítejte ve vysílání. Jo, dobrý večer, tady zdraví Radek z Frýdlantského výběžku. Zdravíme vás. Slyšíme se. Ano, ano, perfektně. Já mám takový, doufám, že mě s tím názorem nevyhodíte, jako se mě to stalo na jednom rádiu, ale já mám na to názor, že se takhle vyhrocuje akorát napětí ve společnosti těmahle volbama. Že je to jako tendence, že to je tak prostě nastavený, ty dva protipóly toho ve svý podstatě stejného výsledku. Ten generál, že jo, pro válku, a Babiš se tváří, jako že bude diplomaticky vyjednávat, ale ve svý podstatě, když si člověk přečte různý, nebo sleduje ty zprávy, třeba z toho Ruska a podobně, tak třeba pan Babiš se vyjádřil, že vyjednávat, že jo, o nějakém příměří a stažení, to tam přímo řekl, stažení Ruska z těch okupovaných oblastí plus vyjednávání o navrácení Krymu zase Ukrajině. Tak přece v této dané situaci to asi neznamená jako mír nějaký. To je za prvý. A za druhý bych řekl, že ty emoce kolem té prezidentské volby se nejsou prostě zbytečně napjatý, protože pokud se jedná o vyhlašování války přece, tak si to lidi zvolili už v těch volbách v roce 2021. Byť přece pravomoc k vyhlášení války má pouze parlament. Ano. Že jo? A prezident, ten je sice vrchní velitel vojsk, ale nemá vliv na to vyhlášení té války přece. Takže to se podsouvá lidem strach, vytváří se podle mě napětí, který má nějaký účel. A já bych tomu nechtěl podlejvat právě tomuhle. Takže já nejsem rozhodnutý, jestli budu volit teda jednoho z těch dvou, který nám vlastně, dá se říct, vyšli tak záměrně jako nám tam podsunuli. Rozumíte, jako myslím, nemyslím to nějak špatně, nechci třeba kazit nějakou radost nebo nějaký naděje těm, co budou volit pana Babiše, třeba, že by je spasil nějak, zachránil, ale musí se na to člověk koukat prostě z širšího kontextu, si myslím. Jako já se na to taky dívám z toho širšího kontextu, proto já jsem právě mluvil proto, právě o té budoucnosti. Proto vám volám, protože v jednom rádiu jsem si naběh, takže mě tam úplně tam se mnou zametli takovým způsobem, že prostě nechtějí zahynout v příkopech někde i války, že jo, a já si myslím, že to zase tak jednoduchý taky není ta mobilizace, protože vemte si, mobilizace byla možná za někde za první světový války, že když jsme byli součástí toho Rakouska-Uherska, přísahli tím, já jsme věrnost císaři pánovi, že jo, a ve druhé světové válce přece tady žádná mobilizace nebyla ze strany Německa, třeba když nás obsadili, protože si asi uvědomovali, že by ty lidi bojovat za ně nešli, prostě, že by to bylo kontraproduktivní. A vemte si, kdyby se vyhlásila nějaká mobilizace, tak já si myslím, že by to byla ta panika, že by asi buď to by se lidi tlačili někde na hranicích a utíkali pryč, nebo jako takhle to beru, jestli to je vůbec reální, jako z toho pohledu, že to záleží na lidech, všechno, lidi si to rozhodnou. Oni se všichni považují, že jsou malí a nic neovlivňují, ale ve svých podstatě, když by se šprajcli jako v tom Polsku ty tankisti, kteří nechtěli na tu Ukrajinu teď, že jo, jak bylo někde vyšlo, tak prostě budou bez zubí podle mě v tomhle tom. Všechno to je o tom, o lidech, a jediný smutný, já jsem volil teda pana Baštu, a z toho důvodu, že měl jediný přednesl prostě mírový, jakoby mírový program, že jo. Ano. A o to šlo, a já jsem právě počítal, říkal jsem si, nevyhraje, ale
prostě cash by měl aspoň 10-15%, protože by to znamenalo, že prostě ten odpor vůči té válce té společnosti je aspoň nějak dostatečně velký. Ano. A už by s tím někdo musel počítat, že jo. Proto jsem ho volil, tam nešlo ani tak přímo o tu osobu, ale o to, co vlastně vzal na své triko, dá se říct, a přednes to před veřejností sám za sebe, jako, že jo? Protože prezident tam je sám za sebe. Na rozdíl od těch politických stran, který to můžou pak zakamuflovat a nějak to, že se to nepovedlo a tohle, a že a prostě se rozmělní ten program časem vždycky. Je to přesně tak, jak říkáte, no? To je můj názor a proto mě to hlodá a taky, jako, myslím si, že to nemá žádný efekt. Podle mě, jako co si vyberete, nebude to mít asi směřování. Ještě poslední, co bych řekl, jenom myslím si, že výsledek z toho bude, i podle toho Pavla, i Babiš v tom bude, že prostě najedeme na tu válečnou ekonomiku. To si myslím, že je jediný ten, že se do toho zapojíme jakoby zdrojově, dá se říct. A v případě tak budeme mít nějakou základnu vojenskou a provádět výcvik, nebo něco v tom smyslu si myslím, že by to znamenalo, to zase záleží na vládě. Takže to je asi přesně všechno, tak. To je můj názor a tak doufám, jo. Že nikdo za to nebude peskovat. Určitě ne, tak vidíte, že já mám taky, každý máme trošku nějaký jiný pohled, jinak jsme rozpolžení, jiný názor, takže to je naprosto v pořádku. Já vám teďkon, až skončíme náš rozhovor, tak já na to, co jste říkal, ještě zareaguju a uvidíte, třeba si z toho něco vezmete. Dobře, tak děkujeme za zavolání a mějte pěkný večer. Naslyšenou. Tak, vážení a milí posluchači, teď to byla smršť telefonátu, takže teď budu chvilku, jestli dovolíte, mluvit já s Jirkou. Co se týče Babiše jakožto osoby nebo osobnosti, tak takový plus, co v mém případě pro něj mluví, protože já jsem se s Babišem osobně setkal několikrát, když jsem s ním řešil migraci, globální pakty a tak dále a tak dále. První takový plus, který mi pro Babiše v podstatě vychází, tak je to, že Babiš je ochoten diskutovat s lidmi a to v podstatě kdykoliv. I když je premiér, i když je jenom poslanec a tak dále. Pětikolka, tyhle ty takzvaný starý strany, ty na lidi úplně kašlou, ty je totálně ignorujou, nikdy se k ním nedostanete, nikdy nemáte šanci se s nima bavit, pouze když je předvolební kampaň. Za druhý vím, že Babiš a to mi můžete věřit, ale nemusíte, ale já to vím, protože jsem byl jedný hodně velký scény pana Babiše přítomen. Vím, že Babiš vysloveně nesnáší migraci. A ano, on musel udělat nějaký ústupky, když byl ve vládě s ČSSD a podobně, protože mu ČSSD šlapali po krku, vyhrožovali mu rozpadem vlády a podobně, ale Babiš jako osoba nenávidí migraci. To je druhý plus, který proto mluví. A třetí plus, který proto mluví, tak co Babiš ještě vysloveně nesnáší, tak jsou ideologický nesmysly. Je pravda, že částečně, protože se to týká biznisu, tak podporuje Green Deal a tu zelenou politiku, ale co jsem tak z jeho vyjádření si všimnul, tak ne úplně. Ty ideologické nesmysly vyslovený, tak on je úplně nevyto. No prostě úplně to nepodporuje. A nepodporuje takový nesmysly jako gender a manželství pro všechny a tyhle věci, který nám sem nutí pětikolka a ten takzvaně liberální, radikálně levicový proud politický. A jako prezident jsem si jistý, že by předpokládám, nejsem si tím stoprocentně jistý, ale předpokládám, že by tyhle nesmysly jako prezident, když by mu přistály na stůl, blokoval. To
tak to je jedno takový plus, který mi vyplývá z toho jeho, nebo z toho mýho poznání toho Babiše. Jirko, jestli nějakým způsobem chceš na to zareagovat, tak klidně můžeš, pak se dostaneme ke dalším SMS-kám, protože jich je tady asi 50. No, já jsem jenom nakousl tu změnu té ústavy ve vysílání vojsk. Jo. Hmm. Nebavil jsem se o mobilizaci, ale říkám, že česká v podstatě vláda se připravuje na to, že bude moci bez souhlasu parlamentu vysílat českou armádu, naše vojska, teď teda momentálně, že jo, profesionální v takovém stavu, v jakým je, plus přijímat cizí armádu, nechávat jí tady pobývat po dobu 60 dní a tak dále. Jo, prostě česká vláda rozhoduje o vysílání těchto vojáků. Mm-hmm. Já samozřejmě s vysíláním vojáků třeba do Afghánistánu nebo do Iráku, tak jsem s tím nesouhlasil. Jo, a nebudu souhlasit s tím, ani aby český vojáci byli vysíláni někam na Ukrajinu nebo kamkoliv jinam. Jo, jestli do Číny nebo tohleto. Pakliže nedojde k ohrožení naší země, to znamená překročením naší státní hranice cizí armádou, jo, tak prostě já jako odmítám, aby česká armáda se podílela na nějakých fúzovkách mírových misích, jo, který plánuje někdo v Pentagonu, který pak ještě vyleze na světlo světa a má takovou drzost, že si řekne, že Ukrajina bude bojovat do posledního Ukrajince. A když pak ty teda poslední Ukrajinci jako dojdou, tak kdo bude bojovat? Jako my, jako slovanský odpad pro ně, jako Slováci, Poláci, Češi, tak my budeme bojovat? Jako, no, jo, to prostě, jo, tak takhle, jako to beru já, to je zase jako můj osobní náhled. Já samozřejmě nikomu nic neberu, nic nikomu nevnucuju. Já, kdybych nemusel, tak žádnýho z kandidátů prostě nepodpořím. Ale vidím, že prostě ve víru těch informací, těch mediálních manipulací, toho špičkování, toho stokrát většího rozdělování společnosti, než bylo za covidu, jo, tak prostě já už sám nevím. Já už sám nevím. To už je takový přehlšel informací. Jo, teď vidíš, do toho prostě lítají nějaký fejky, rádoby psaný od Pavla. Jo, oni to jsou sice fejky, nejsou napsaný Pavlem, ale třeba tam ty informace o tom, že vláda by ráda vysílala vojska nikam, jako tak, jako není jako nepravda, nebo lež, nebo konspirace. Jo, tak teď je právě otázka, jestli ta životnost této konspirace prostě bude ukončená, že se stane realitou, anebo je to jenom prostě blbost a hoďme to za hlavu, neřešme to, prostě to tak jakoby není teď. No každopádně k tomu, co říkal pan posluchač, který nám volal, tak on sice tvrdil, že válku nebo válečný stav vyhlašuje parlament a podobně, ale samozřejmě, ale když budou mít Pavla na hradě, tak v podstatě oni budou jak nebržděná, neřízená střela. Oni budou bez absolutní brzdy, protože všechno jim projde parlamentem, všechno jim projde senátem a hladce jim všecko projde prezidentem. Přes prezidenta, jo? A to je... Máš naprostou pravdu. A to je, to je další jeden z jednoho takového plus, proč mám to nutkání, i když s obrovským odporem jít a tomu Babišovi to hodit. Jo, aby tam byla prostě ta brzda. Babiš je politik, ne poslušná figurka, že tak. Jo? A to je jakoby taky jeden z velkých rozdílů mezi nimi. On má politickou minulost a ať se na mě teda zlobí, kdo chce, jak chce, tak je pravda, že Babiš udělal jeden obrovský majstrštyk, na rozdíl od tyhle pětikolky, který to tady jenom demolujou ekonomicky a vůbec celkově, tak Babišovi se povedla jedna obrovská věc. A to, když s Macronem, a oni jsou kamarádi, on už se tím ani netají v médiích, tak když s Macronem, Babiš a Macron na Evropský komisi, když je přesvědčili, aby jadernou energii zařadili
mezi zelený energie, protože atomová energie neměla původně podle Green Dealu být zařazená mezi zelený energie. A kdyby se to nestalo, tak tady máme odpojený dneska už Temelín a Dukovany a jsme tady ve tmě. A tak maximálně si tady svítíme loučema. Takže tohleto udělal Babiš s Macronem. Oni dva. A já nejsem člověk, který někomu upírá, řekněme, nějaký, ne zásluhy, ale prostě postoje nebo to, co udělá. Jo? Takže to je další takový plus, že i ten Babiš uměl v těchto z těch nejhorších, řekněme, nejpalčivějších otázkách, protože to je spojený i s ekonomikou a co si budeme povídat, Babiš není blbej ekonom, naopak já si myslím, že je velice schopný a chytrej, takže v tomhle tom, takže to je takový další plus, no. Takže tak. Ale pojďme teď na SMSky, vážení posluchači, na chvíli, protože těch SMSek je tu strašně moc. My budeme vysílat až do 21. hodiny, takže určitě se na vaše telefonáty dostane. Dobrý večer, pánové, děkuji za super pořad, volila jsem pana Baštu a teď musím jít volit pana Babiše, než ten zelený mozek, paní Marie z Plzně, takže si dělám třetí čárku, teda pro Babiše. Jirko, chceš reagovat? No, je to naprosto jasný, jo, já se budu opakovat, prostě Babiš je politik a nenechá si úplně všechno tak nějak líbit, jo, že by na něm štípal kdekdo jako dřevo, jo, takže to třeba u Pavla si nejsem jako 100% jistý, že by jako se bránil nějaký vůli, jo, to je ten problém. Tak, máme tady další SMSku, myslím, že ta firma, co to počítá, to ovlivní Kominík. Pan Kominík má zřejmě na mysli ten skandál teďkon kolem firmy HP, Hewlett Packard, kdy tedy tam se teďkon objevují informace o tom, že počítali nepřesně, nebo sčítali nepřesně, já jsem to přesně nestudoval, ale mluvil o tom Vladimír ve studiu Beta, tuším včera, nebo kdy to bylo, takže tam to rozebírali docela podrobně. Každopádně ke mně se donesly, nevím jestli Jirko k tobě, ke mně se donesly screenshoty přímo ze stránek ministerstva, který lidi sdíleli na sociálních sítích, a to, že tuhle v obci volilo 120% voličů, tuhle v obci 150%, tuhle 102%, a to by mě teda zajímalo, jakým způsobem, nebo se teda ty volební hlasy počítají, nebo počítali při těchto z těch volbách, protože nedokážu pochopit, jak někde mohlo volit víc jak 100% oprávněných voličů, teda jo. Teď si vím, že téměř polovina lidí nejde k volbám. Dobře, tady to bylo míň, 40%, to je jedno. Jo, a jak mohlo teda být výsledek přes 100%, jo. To je prostě absolutní manipulace. Oni teda jakoby říkali, že se mohlo stát, že by někdo tam vhodil ty dva volební lístky a že když při té rozbalování obálky prostě si toho někdo nevšim, nasypali to nahromadu a proto těch lístků se tam objevilo víc, ale to přece není omluva pro to, aby ta volba takhle jako mohla probíhat. To jako když někdo jakoby tam přihodí 1000 hlasů plácnu pro Pavla nebo Babiše, tak jako řekneme, je to v pořádku, ono to hold bylo jako slepený, on nikdo za to nemůže, takže hold tady volilo 120% lidí. Co to je za nesmysl? Teď to je, přece my tady budeme nějaký logický věci přemýšlet nad tím, jestli je to platný, neplatný. No samozřejmě, že to je neplatný. Jak můžou být volby platný, když jsou zmanipulovaný? Jo, tak jo, víš, jako kam jsme se to až dostali jako společnost, jo, že tady vůbec přemýšlíme nad tím, že by mohl být legální v podstatě volební podvod. Tak my jsme to zažili v USA, že jo, prezidentský volby, teďkon v Brazílii, tam ty podvody byly taktéž obrovský a já se budu příští
příští pátek s Vladimírem Kapalem ve společném vysílání Studia Berlina, Studio Beta právě bavit na téma volebních podvodů, protože ty volební podvody probíhají tak, aby... Oni jsou dopředu připravovány tak, aby si toho veřejnost nevšimla, připraví se ta takzvaná půda, nastaví se figurky a potom, když jsou ty volby, tak se rozjede ta mašinérie. A to všecko si popíšem. Je zajímavý, že ty volební podvody probíhají všude úplně, ale úplně stejně. Ten scénář je naprosto stejný. Ale to není téma pro dnešek, to je téma až na příští pátek. A jinak k tomu, co si ty, Jirko, říkal, tak SMSka, zdravím vás oba pánové, za mě bylo jasně do očí bijící zmanipulování volby prezidenta. Pan Bašta nemohl mít jen ta 4 ubohá procenta. A sčítání ke konci volby, kde všechny procenta rostly jen generálovi tak, aby nakonec předstihl Babiše, bylo jasně zosnováno. Bojím se, že i druhé kolo, ať budeme volit pana Babiše, bude nakonec patřit generálovi. Bohužel, svobodné volby jsou minulostí. Zdravím z Karlových Varů, Dagmar. PS, přijďte všichni vyjádřit odpor ke svatému Václavovi ve 13 hodin. Takže to byla v podstatě reakce na to, Jirko, co jsi ty říkal. A já beru další telefon. Tak, dobrý večer. Vítejte ve vysílání. Zapletalová, prosím vás, jak jste se bavili o tom, že někdo mohl přehlídnout, jo, že v některé obálce byly dva lístky. Mm-hmm. To se nemůže stát, protože já chodím teda k volební komisi. Já jsem byl taky právě. Protože, No, protože nejdřív se počítá počet voličů. Ano. Pak se počítají ty obálky, to musí sedět. Mm-hmm. A pak se teprve počítají ty volební lístky. Ano. A to, když nesedí, tak je průser. To mm-hmm. prostě musí sedět. Ano, tam, máte tam pravdu. Prostě, tam to nemůže lítat, jo? Mm-hmm. To je tady k tomu. Potom chci říct, já teda mám z toho Pavla takový strach, že já půjdu mm-hmm. a hodím to prostě Babišovi. Asi teda budu potom 14 dní zvracet sama ze sebe, ale hodím mm-hmm. to. Mm-hmm. Protože já mám 4 děcka, 3 kluky a holku. A já si nedovedu představit, že by je někdo měl vzít, jo, a prostě půjdete se nechat někde zabíjet na Ukrajinu pro americké zájmy, to je pro mě úplně nemyslitelné. A kdyby se někomu z nich někde něco stalo, já neručím za to, co bych udělala. Hmm. Jo? Já jsem se s nima nepaplala, když byli malinci, na to, aby je potom nějaký zelený pošuk s prominutím poslal někde se nechat zabít. Mm-hmm. Jo? Takže asi tak. A navíc, co jsem slyšela, se měl vyjádřit Pavel, že dá tady tu zemi do pořádku. Jo? To říkal i Hitler. A co se pak dělo? Mm-hmm. Ano, jo? To máte pravdu, to řekl. Mm-hmm. Ano, takže... ne, v žádném případě se tam nesmí ten Pavel dostat. Já, to by byla hotová katastrofa. Mm-hmm. Takže tak dobře. To je za mě. Tak jo, tak děkuji. Moc krát děkuju. Mějte se hezky a naslyšenou. Naschledanou. Tak. Tak, já jenom k tomu telefonátu. Tak naprosto perfektně vysvětlený u těch volbách, nebo při těch volbách, tam opravdu asi těžko může dojít k manipulaci s těmi lístky a obálkami, protože tam to prostě musí sedět na počty, jinak je průser jako blázen. Já jsem v té komisi, seděl jako taky. Takhle vysvětlený. Ale... Že jakoby bylo vysvětlený to, že k tomuhle omylu může dojít tak, že jsou slepený lístky. Jo, tak kde je pak pravda, že jo? Ale kde je pak pravda, já jako pochybuju o tom, že ty lístky by byly slepený. Já si spíš myslím, že pokud k těm podvodům došlo, tak k ním došlo řekněme, elektronický podobě. Ne, až když se to nabouchalo do těch počítačů. No jasně, při jo? jakoby tom konečném sčítání, tak. Co má na starosti Český statistický úřad a dělá to někdo jiný teda. Tak, přesně tak. Takže jdeme dál.
Zdravím vás oba pánové. Jo, počkej, to jsme četli. Tak, já teď vezmu SMSky, prosím vás. Dobrý večer, pane Chytra, myslím, že rozhodnutí Okamury, že SPD nepodpoří Babiše, zklamalo podle článku na Facebooku hodně příznivců SPD. Sama jsem volila Baštu, ale válku fakt nechci, tak to hodím Babišovi. Hezký večer, Sylvie Ústí. Tak, Jirko, jestli mi dovolíš, já na to jenom rychle zareaguju. Já jsem si toho všiml také, ale já chápu zase SPD jakožto politickou stranu, že v podstatě Babišovi, že Babiše nepodpořila, řekněme, z toho stranického důvodu. Já si myslím ale, že ať už by SPD podpořila nebo nepodpořila toho či onoho kandidáta, tak přece jenom ta prezidentská volba je taková specifická v tom, že tam jako je to spíš na tom člověku jednotlivci, který jde hodit ten hlas tomu svýmu kandidátovi, ne nějaký straně nebo nějakému skupení, ale tomu přímému kandidátovi. Takže já si myslím, že tam by ty lidi, ani se tak, já nevím, no. Prostě já si myslím, že lidi by měli volit podle toho, jak oni uznají v tomhle tom případě skutečně sami pro sebe za nejlepší. Tak, můžou být nerozhodnutí, stejně tak, jako jsem třeba já, nebo někteří volající, ale já myslím, že já se dokonce vysílání rozhodnu. Takže uvidíme, ale já by sem to zas až tak dramaticky nebral. Třeba ten postoj SPD se změní, nebo prostě dají k tomu nějaké vysvětlení, já nevím. Nicméně pro mě osobně to zrovna v téhleté volbě není úplně, řekněme, relevantní. Jo, já se rozhodnu jít k těm volbám a hodit to eventuálně tomu Babišovi, ne z důvodu, že mi to doporučí nějaká politická strana, ale z těch důvodů, o kterých já tady mluvím. Jestli je lepší, když bude ten Babiš teda sedět na Pražském hradě, anebo jako předseda vlády za 2-3 roky ve Strakovce. Tak, Jirko, jestli k tomu chceš něco říct? No, po to se podepíšu. Jo, já si myslím, že většina lidí nečeká pokyny jako politické strany, protože se jedná o přímou volbu a volbu prezidenta, tudíž si myslím, že každý se rozhodne sám podle sebe. A na druhou stranu si myslím, že je to trošku unáhlený krok, už jakoby po tom prvním kole těch prezidentských voleb z jejich strany, jo, protože musíme taky být trošku kritický, jo, takže asi možná zbytečně unáhlený, myslím si, že voliči sami moc dobře vědí, jak se mají teď momentálně zachovat, jo, a každý prostě se zařídí podle toho, jo, a když už teda na okraj, tak třeba já mám kolegyni a ona volila Pavla, jo, prostě z důvodu jakože nějakého masarykovského komplexu a klidného jednání a blablabla. Jo, já jsem viděl super debatu a já jsem zjistil, že to je absolutní idiot. Že krom jakoby armády v podstatě nemluvil vůbec k ničemu. Jo, furt všechno jakoby spojoval s armádou, s NATEM a tohle. Já to chápu, je to jeho profese, ničemu dalšímu nerozumí. No tak ale v tom případě to znamená to pro nás, že on se obklopí různýma těma odborníkama, expertama, který ho navedou tam, kam potřebujou. Na rozdíl od Babiše, který prostě třeba aspoň tu ekonomiku ovládá. A naše země nepotřebuje teď momentálně řešit armádu, i když oni nás straší furt nějakým útokem z Ruska na nás, dobře, OK, ale my potřebujeme řešit hlavně ekonomické otázky momentálně. To je největší problém českých obyvatel, jo? Dobře. Tak, pojďme ještě na jednu SMSku. Ahoj Zdeňku, zdravím i pana Froňka. Chlapi, existují i názory, že ANO 2011 je vlastně šestým kolem pěti demolice.
A, B, prezident by, máte pravdu, asi více uškodil a byl by neužitečným idiotem, neboť pravomoce prezidenta republiky jsou odlišné od pravomocí předsedy vlády. V případě, že by ANO vedla paní Schillerová, nemuselo by to s opozicí dopadnout dobře. SPD Babiše také přímo nepodpořila. Jak tedy z toho marazmu ven? Tak já také zdravím, tedy není tady, jo, Pepa z Brna. Tak jestli ANO 2011 je šestým kolem pěti demolice nebo není, já to takhle nerozlišuju. Já to rozlišuju podle toho, jestli jsou prosystémoví anebo protisystémoví. Já za protisystémovou považuji SPD, za ANO 2011 považuji za systémovou stranu, ale s výhradami, a pětikoalici považuji za naprosto systémovou stranu. V podstatě oni, to ani není strana, to je spíš, nevím, jak bych to ani nazval. Ale asi by více uškodil, AB prezident by, máte pravdu, asi více uškodil a byl by neužitečným idiotem, neboť pravomoce prezidenta republiky, ano. Takže já právě mám tohleto dilema, který celou dobu tady říkám. Já si nejsem jistý, jestli by, když by ten Babiš skončil na tom Pražském hradě, jestli by toto ANO neoslabilo natolik, že by prostě v té poslanecké sněmovně, na té parlamentní úrovni, pak už nebyla vůbec žádná opozice a žádná šance to, proti té pěti demolici a pětikolce. Nevím, no, tohle to ve mně prostě hrozně, hrozně hlodá. Jirko, co ty si myslíš? No, je to samozřejmě zajímavá myšlenka, jo, ale já si myslím, že ANO není až tak jakoby vyprázněná, aby nevymyslela nějakýho kandidáta, který by obstojně mohl to předsednictví převzít, jo. Mm-hmm. Myslím si, že krom teda Schillerový, tak tam je hodně jakoby kvalitních lidí. Neříkám, že jsou dobrý, poctivý, nebo že je znám, nebo že je mám rád, to prostě neříkám, jo, ale jako okem nezávislým, tak vím, že jsou tam nějaký osoby nebo osobnosti, který by to mohly zastat. Myslím, že Nácher, je to, jo, jestli to nepletu si to jméno, tak třeba ten jako taky obstojný. Patrik, jo, Nácher, že... toho, s tím se znám, trošku jsme se potkali párkrát a jako já mu nemůžu nic vytknout, jo. Možná nějaký jeho rozhodnutí v rámci strany, to prostě bohužel, ale jako člověk a jako ty názory třeba na takový ty otázky, kterýma já se zabývám, já nevím, v rámci toho spolku Tradiční rodina, který mám a tak dále, tak naprosto výborný. Jo, takže já nemůžu říct, že by tam byli všichni úplně špatní nebo tak. No, každopádně, ale nám se teďkon čas nachýlil. Jirko, ty se ani chudáku nedostaneš teďkon moc ke slovu. To nevadí. Tak máme teďkon 20. hodinu. My si dáme 15-minutovou přestávku a samozřejmě za 15 minut se s váma budeme těšit na slyšenou. Voláte opravdu dneska ty telefonáty, to je jeden za druhým. Mě tak strašně mrzí, že vám je nemůžu brát jeden za druhým, ale za 15 minut se budu snažit vás pustit co nejvíce taktéž ke slovu. Takže nyní si dáme 15-minutovou pauzu, protože já se musím jít napít. A... nebo i kratší, hele. Tak víte co, dáme si 10-minutovou. Jo? Tak, v 19.10 budeme zpátky. Já ale musím jít pít, protože mám nějak vyschlo v krku. Dobře, takže vážení posluchači, za 10 minutek naslyšenou. Tak, vážení a milí posluchači, zkrácená přestávka nám skončila. Já opět vítám ve vysílání Jirku Froňka. Jirko, halo, halo, slyšíme se? Ahoj, slyšíme. Tak, ještě jednou vítej ve vysílání. Telefon zvoní, neustále, vůbec se nezastaví, i o přestávce zvonil. Je vidět, že o tenhle ten pořad je obrovský
obrovský zájem. Takže pokračujeme v tématu, kdo nahrát, jestli Babiš nebo Pavel. A já jsem říkal tedy spíše ty plusy pro Babiše teďkon, a řekl jsem i to jedno velký mínus, co hraje u mě roli, že se obávám, aby to neoslabilo, řekněme, to ANO, a hlavně, aby to neoslabilo vůbec celý ten parlament jako takovej, protože aby si tím, že by se Babiš dostal na hrad, tak aby si ta pětikolka, nebo říkejme tomu, jak chceme, prostě z toho neudělala privátní party zónu. Tak, Jirko, chceš na úvod něco říct? No, ještě jeden jakoby střípek do mozaiky, tak v podstatě, když si projdeme vlády, jo, v České republice, tak po Sobotkovi v roce 2017, tak v podstatě začal vládnout Babiš. Jo? A když se podíváme na hospodaření státu, tedy jakoby bilanci rozpočtu, která je na ministerstvu financí veřejná, dostupná, každý se může podívat, tak je tam jakoby jednoznačně vidět, že od roku 2017 do roku 2020, tak v podstatě rozpočet byl téměř vyrovnaný. Jo, plus mínus několik miliard. Nebyl to takový jakoby problém. A říká se, že Babiš jako kecá, že furt zadlužoval zemi a tak dále. V tomhle období ne. Jo, to je potřeba si říct. Jo, pak nastalo teda období toho covidu, o kterém dneska už teda odborníci a bývalí ministrové zdravotnictví říkají, že asi utekl z čínské laboratoře, jo, což teda konspirace bohužel jako už teda umřela, už je to asi pravděpodobně fakt. Tak tam samozřejmě byla velká sekera, téměř 400 miliard. Jo, v roce 2021 dalších 420 miliard. Takže je to jakoby velká sekera. Nicméně potřeba si říct, že on asi v tomhle nekecá, že většinu těch peněz jakoby narval do lidí. To je pravda. Jo, kde kdo byl doma na home officech nebo očer a tak dále. Jo. Prostě bylo nějaký dorovnávání těch příjmů. Lidi se měli dobře s covidem i bez covidu. Jo, nebo respektive úplně stejně. Takže to se mu nedá jako upřít. Jo. Ale to, co si myslím, že je obrovský problém, tak je už rok třeba 2022, kdy v podstatě covid zmizel. Jo, a ejhle, a my jsme furt minus 400 miliard. Jo, takže já si myslím, že ta pětikoalice, o který jsi říkal, tak to je opravdu jakoby destrukce, jo, ekonomická, v podstatě sociální, jo, jakákoliv ve všech významech, jo, protože opravdu, když už teda ten covid není, tak jak to, že je takováhle sekera, a mně se nezdá, že by jako natolik pomáhali lidem, jo, ty peníze, ty lidi v podstatě jakoby neviděli. Jo, přesto ty výdaje jsou prostě enormní, obrovský, a my nevíme, kam ty peníze prostě se ztrácí. Jo, takže čím díl budeme podporovat jakoby pětikoalici, nebo my ne samozřejmě, ale jako občané, tak tím to bude horší. Jo, a prostě ty dluhy nejsou bezedný a ty dluhy prostě se musí splatit. Jo? Tak samozřejmě. Tak a teď nám to zmizelo, tady ty telefony opravdu jedou, takže já už je teďko ne, jak zavolá někdo, tak ho vezmu. Jo, určitě. Když se bavíme o té pětikoalici, tak to, co mě naprosto nejvíc drásá vnitřně, tak je skutečnost, že tahleta vláda rozdává, půjčuje si peníze, který my budeme muset zaplatit, děti a tak dále, na to, aby rozhazovala, aby je dávala zadarmo jiným. My jsme jediná země v Evropské unii, která pořád někomu něco dává. Jo? A to je to, co je naprosto, prostě to je pro mě úplně, ale nadpoloviční většina občanů, alespoň podle výsledku prezidentských voleb, tak to asi podporuje, asi jim to nevadí. Tak, no, počkej. Jim to nevadí, protože ono se na dluh žije krásně, jo? Ale když se dojde na placení, tak už, už je to trošku horší. Já už jsem vzal telefon, dobrý večer, slyšíme se, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, Langmajer u telefonu. Zdravíme vás. Zdravím,
Zdeňka, zdravím Jiřího i posluchače. Mám k tomu takovou připomínku. Povídejte. Za 33 let naší vyspělé demokracie, ať vyhraje jeden nebo druhý, tak v podstatě vyhraje KSČ s bývalýma STBákama. Mhm. Když se na to podíváme z tohohle hlediska. A jinak, já čistě ze škodolibosti bych volil Babiše, a sice z jednoho důvodu. Dovedete si představit, jak ta pětikoalice a pražská kavárna a hlavně ta naše mediální žumpa protáhne ty dlouhý kyselý obličeje? Za to by to určitě stálo, si myslím. No a navíc mám ale takový podezření, že zřejmě to, co se dělo v Brazílii, že se bude opakovat i tady, a že soudruh Pavel to má téměř jistý, bohužel. To je můj názor na to, můžete se k tomu vyjádřit. Určitě. Myslím si, že asi jinak to nedopadne, ale nesmíme ztrácet naději a doufat, že to jednou rupne a v dobré se všechno porátí. Dobře. Takže hezký večer, mějte se hezké, naschledanou. Děkujeme za zavolání, hezký večer, naslyšenou. Nápodobně. Tak, já úplně s tím, s panem volajícím souhlasím, v podstatě ve všem, co řekl, a já pokud půjdu hodit ten lístek tomu Babišovi v tom druhém kole prezidentských voleb, tak jedním z důvodů bude i že to udělám na protest té pětikolce. A taky si neodpustím škodolibost. To, jak tady veřejnoprávní média a mainstreamová média celou dobu v podstatě šlapala, jak se říká lidově, Zemanovi na paty a jak proti němu tedy bonmotem slovy pana Zemana tato novinářská žumpa, jak mu prostě škodili, tak já si myslím, že to nebylo nic proti tomu, co by rozjeli, kdyby se na ten hrad dostal právě Babiš. Tak, Jirko? To je tutovka, protože Pavel samozřejmě je mediální miláček, že jo? Jo, to prostě, to je někdo, koho oni jako si budou hýčkat, budou mu předcházet, budou z něj dělat Havla dvě, jo, takže jinak komunisti asi byli jako velice prozíraví a měli asi dobrý personalisty, protože měli asi čuch na dobrý kádry, což samozřejmě my teď jako ještě dědíme, jo, já si myslím, že postupem času už tohleto vymizí, ale teď momentálně prostě je stav takový, jaký je. Rozhodně by bylo fajn v podstatě ty volby ovlivnit do takové míry, aby se opakoval scénář, kdy byl Drahoš proti Zemanovi. Drahoš měl taky nakročeno na vítězství, ten už se tam plácal s nima, už si připravoval kanceléře, jo, a ve finále boom a nevyšlo mu to. Jo, z naprosto stejného důvodu, jako to nemusí být teď. Jo, média i samotní kandidáti, konkrétně teda Pavel, ne kandidáti, ale kandidát, tak v podstatě tady staví proti sobě města a zbytek. Jo? Mm-hmm. Tady on se jakoby hájí, jakože je kandidátem jako velkých měst a že všichni ho tam milujou a tak dále. No protože se mají asi možná dobře, nebo to nevnímají tu vážnost té situace natolik jako okolí. Jo? Takže tady pokud dojde k tomu, že okolí měst se vzepře rozhodnutí městům, tak ta volba dopadne úplně jinak. Mm-hmm. Jo, opravdu je tady reálná šance, že to vyhraje Babiš. Jo. To jako je můj názor, nemusí to tak být, ale je to tak, jo, že když se podíváme na průřez volebních výsledků napříč jako různými městy, kraji a tak dále, tak je evidentní, že ty města preferují Pavla a zase jakoby ty menší města, vesnice, tak preferují Babiše. Jo. Jasně, jasně. Tak máme tady další telefona, takže já ho přijmu. Pěkný dobrý večer, vítejte ve vysílání. Můžu? Můžete. Můžu? Ano, stlumte si jenom rádio. Právě, já jsem poslouchala vás, to tam je přeplněné. Já jinak pozdravuji pana vás, pane Chytro, a pana Jirku, má pravdu, opravdu, protože
protože, no jo, vlastně udělejte si mě taky čárku. Jo, jo, já si to tady čárku. Irena, já to pak... jo, já jsem zapomněla, že jsem Irena. Já my víme. Jo. A zaprvé má pravdu, protože Babiš ten si tam už taky nachystá někoho, on si musí někoho nachystat za sebe a tam ta pětikolka, tam je přece regiment už u Pavla, Petra Pavla, tak on už má tam plnej regiment svojich nachystaných neziskovky, sluníčkáře. Potom paní, ten pán, co mluvil, taky s ním souhlasím, tu paní taky, to říkala předtím, jak jste měli přestávku. Fakticky na to jsme nerodili děti, aby nám je tu vraždili a budou povolávat i holky. Ještě tomu, no, že budou volit zabije tam jako žeraň a pak potom ještě to chci takhle říct. Tady je přece vidět, že tu je prostě 7 miliard národa chtějí zlikvidovat. To je plán, nový světový řád, tak právě proto Slovány všetky do války, Slovány se pomlaďte a my tady Němci a Američani se budeme roztahovat. Roztáhneme se, znárodníme, zdražujeme schválně, aby byl tu koncentrák, aby tu byl hladomor a potom lidi si tady zvolí toho válečnej ring, ten víte koho Petra, a prostě Babiš přece ten by si svoje ty, jak pěstuje ty kuřata, to by si přece nenechá zlikvidovat. Teď on je podnikatel. Tak a... Takže jinak čárečku si udělejte. Už mám. No a nový světový řád je tu opravdu plyn, elektřina, hladomor, je, nebude maso, nebude to, nebude tamto, protože oni si to chcou splnit, těch 7 miliard národa, aby se zlikvidovalo a méně počet lidí, aby tu bylo. A budou se tu roztahovat jenom západní státy, ach jo. Tak zatím naslyšenou. Tak jo, mějte se, Jirenko, mějte se naslyšenou. Tak, to byla paní Irenka, já jenom na ní navážu krátce. Vy, co jste poslouchali zprávy před tímto vysíláním, tak já jsem tam hovořil o Davosu. V Davosu řeší teďkon velký dilema, protože to je, a tím dilematem je deglobalizace, v podstatě konec globálního světa, konec globalizace, protože dochází k polarizaci a ten svět se teďkon polarizuje na více místech. Takže to je velký dilema pro ně, což jim teda dělá velkou čáru přes rozpočet, protože takhle to opravdu naplánovaný neměli. A co se týče těch potravin, tak to byla poslední nebo jedna z posledních zpráv, kterou jsem měl. Evropská unie skutečně chystá, nebo má přichystané, pardon, nová nařízení a nové sankční prostředky k tomu, nebo proti těm, kteří půjdou proti těm zájmům snižování uhlíkové stopy, a to samozřejmě v oboru teda živočišní produkce, takže ti, kdo jednoduše řečeno nevybijí a nevymlátí zbytek zvířat hospodářských, které mají, protože oni dělají tu velkou uhlíkovou stopu, tak budou tak sankcionováni, že to stejně udělat budou muset. Chtějí, záměr je tam jasný, chtějí prostě maso většinově nahradit těma novejma náhražkama rostlinného původu. Takže paní Irena má samozřejmě v tomhletom směru pravdu. Jirko, jestli ty na to chceš reagovat? Já myslím, že můžeme dát další prostor, tak, že jo, bych se opakoval. Dobrý, tak on nám tady zvoní telefonát. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady posluchačka Jaroslava Pardubic. Zdravím vás. A já jsem taky čárečka pro pana Babiše. Dobře. A chtěla bych teda říct ještě věci snad, které tam nezazněly. Mm-hmm. Tak třeba já vnímám funkci prezidenta i jako ve symbolický roviny a když si představím, že v osobě generála Pavla by nám tam prostě jedním slovem sedělo NATO na tom hradě, tak to už samo o sobě je pro mě naprosto, naprosto jako proti srsti. Jo, ten argument s tím, že pan Babiš je obchodník a tak dále, tak to už tam zaznělo. A pak bych chtěla říct, že vlastně podporu mu vyslovil, to jsem už teda volala i panu Kapalovi, podporu panu Babišovi vyslovil i Viktor Orbán, což si myslím, že taky je k zamyšlení a v podstatě v tom smyslu, že oni se znají, oni si spolu celkem rozumí a i v rámci té unie se snažili tam, kde to šlo, aspoň trošku spolupracovat. Jo.
Takže si myslím, že to je taky takový plusko, protože představa, že budou jednat se zástupcem pětikolky, je prostě jako samozřejmě mimo úplně. Tak, jo, to Viktor Orbán, jo, nebo respektive oni s ním, jo, on by asi jednal s každým, ale myslím si, že prostě pan Pavel by absolutně jako nula v směru. Super. Skvělý, že jste to připomněla, protože já jsem si teď vzpomněl na jednu strašně důležitou věc. A to na povídejte, já vás nechám domluvit. Já jenom poslední věc a zavěším, ať nezdržuju. Jenom jsem chtěla ještě vlastně říct k tomu podporu, nepodpora SPD, ze strany SPD. Ono se to řešilo právě taky v tom pořadu pana Kapala a já si prostě myslím, že spousta lidí úplně mě připadá až hystericky hledají na tom SPD různý jako chyby. Když udělá tohle, tak určitá skupina se naštve, protože prostě on se paktuje s Babišem, on podpořil naprosto odlišný program, kde si to si. A pokud to neudělá, tak se zvednou takový, on je snad proti míru nebo to, jo, je prostě vlastně přesně strašně. Tak. Jo, proto já si myslím, že vlastně to, jak jste říkali, z toho stranického pohledu, to SPD jako chápu, že ho nepodpoří oficiálně, protože prostě ta strana ANO je, jak jste říkala, systémová. Ona prostě je systémová, jo. I když třeba ty hrany někdy nejsou tak strašně ostrý, ale je. A v tom případě jako si myslím, že by si úplně protiřečili, jo. A to, že vlastně jejich program je mír, to říkají celou dobu. A pan Bašta to měl vysloveně ve svým prezidentským prohlášení. Takže pokud si to lidi přímo nevolili, jo, a vlastně doporučovat lidem, aby volili Babiše, když vlastně i příznivci SPD to udělali, tak mě připadá stejně úplně jako kontraproduktivní. Jo? To by neměl tolik procent Babiš, protože prostě jeho volila ta alternativa asi z velké části, bohužel. Pokud to teda opravdu není hodně sfalšovaný, což jako fakt nevíme, no. Tak jo, dobrý. Je to všechno takové. Tak jo, děkuju. Tak moc krát děkujeme taky. Mějte se hezky naslyšenou. Tak. Tak, Jirko, jestli tě můžu poprosit zase o komentář. No ano, moc hezký shrnutí, jo, jako tam není co vytknout, jo, úplně naprosto perfektní, super, taky to tak jako vnímám, jo, že prostě takhle to je. Akorát k tomu SPD, myslím si, že to bylo trošku jako unáhlený, ale to je věc jako druhá, jo, já si myslím, že tam nejsem ani pro, ani proti, jo, ale prostě některé věci komentovat bych radši tomu dal někdy občas čas, jo, než to jako vystřelil, jo, to je jako jediný, jinak naprosto super. Ale já s paní posluchačkou souhlasím v tom, jak ten postoj toho SPD popsala, já to cítím a vnímám stejně tak, a v podstatě cítím, no, nebo cítím a vnímám, ale prostě já nepovažuju zrovna v těchhle z těch volbách nějakým způsobem za relevantní doporučení zrovna nějaký tý nebo oný politický strany. Spíš si myslím, že by si to lidi opravdu měli sami od sebe. Ale jednu důležitou věc, prosím vás. Generál Pavel. Já to teďko nemůžu už dohledat, protože já jsem to asi nikde nezdílel, ale četl jsem to u něj. Přišel před volbami s nápadem, a to mi utkvělo v paměti, že V4, tak jak je nyní složená, jo, mám to, tak poslouchejte, dobře poslouchejte. 30. listopadu 2022 jsem sdílel následující screenshot. Přímo z ofici a z oficiálního Twitteru generála Pavla. Cituji, příští rok budeme předsedat V4, která už dlouho hledá svoji náplň a Maďarsko to umělo využívat. Myslím, že je potřeba V4 modifikovat. Diskuze o rozšíření na 9 středo a východoevropských zemí by mi i vzhledem k aktivní reakci na agresi Ruska dávala větší smysl. A pod tím Maďarsko má problém s právním státem. Domlouvá se s Ruskem a Íránem. Zdržuje vstup Švédska a Finska do NATO a vydírá EU ohledně fondů. Příští rok budeme předsedat V4, která už dlouho hledá svoji náplň a Maďarsko to umělo využívat ve svůj prospěch.
Myslím, že je potřeba V4 modifikovat. Diskuze o rozšíření na 9 středo- a východoevropských zemí by mi i vzhledem k aktivní reakci na agresi Ruska dávala větší smysl. Co tím generál Pavel v podstatě napsal? Ve dvou slovech, totální rozbití V4. Úplný rozbití V4. Takže já to budu já to znova nazdílím jako pro připomenutí a generál Pavel v podstatě chce i v rámci V4 si pojistit, nebo ne pro sebe, ale pro ty, kteří stojí za ním, tak pojistit to, že V4 v podstatě zanikne, stane se z ní úplně jiný subjekt z nějakých 9 tady východoevropských států dalších. Já nevím, jaký má na mysli, ale určitě bych nepochyboval o tom, že tam zahrnuje i Ukrajinu. A v podstatě by tím naprosto oslabil pozici Orbána a třeba i Polska v určitých otázkách EU, kterým se tyhle ty dvě země dokážou bránit. Takže to děkuju paní posluchačce, že na tu V4 natrefila, nebo že o ní mluvila, a jenom pro připomenutí. Jirko, co říkáš na slova pana generála? No tak to je zcela evidentní. To jsou prostě dvě party kluků. Jedna je Babišovo parta, druhá je Pavlova. Jo, a pakliže Babiš se baví s Orbánem, no tak samozřejmě Pavel se s ním bavit nebude. Jo, prostě natruc, jo, možná z části z ideologického nějakého hlediska, ale prostě bude bojkotovat veškerý již navázaný vztahy. Jo, pokud nějaký jsou, tak prostě budou poškozený, budou zlikvidovaný, zadupaný do země a budou se budovat zcela nový. Hmm. Jo, to je volný překlad vlastně v podstatě toho, co on řekl, že jo. Ano, ano. Takže máme tady další telefonní hovory. Já neříkám hovor, ale hovory. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady Jindra Vil. Zdravíme. Já bych se chtěl s posluchačima nebo s celým s vámi podělit o takový zážitek, který jsem měl, co jsem zažil ohledně těch manipulací vlastně z těch volebních lístků. Aha, povídejte. Já pocházím z takové vesnice, asi 12 lidí je tady a můj velice dobrý přítel je člověk, nebo byl velice dobrý přítel. A byl to člověk, který vlastně zasedal v té komisi, která to sčítala, přímo, přímo ve volební místnosti. Asi po dvou dnech prostě jsme se tak nějak potkali a já říkám, tak co tam to, jak to dopadlo, docela dobrý, já povám, no a kolik procent měl Bašta? A on říká, tady nikdo Bašta nevolil. Aha. Řekl, jako velice zarazil, říkám, zlouhej, teď tam musí být minimálně 4 lidsky od nás. Jsme ho volili všichni. No, hele, víš to, já se o tom bavit nebudu. Tady prostě Bašta nikdo nevolil. A otočil se a já říkám, počkej, jsem to, ještě jsem na něj volil na tom chodníku. A on říká, hele, já teďka nemám čas, já pospíchám. Mm-hmm. Takže já bych chtěl jenom říct, že ta manipulace s těma volebníma lístkama začíná už u těch uren v každé obci. Aha. Tohle se mi opravdu stalo a to jsem normálně nevěřil vlastním uším a očím, co od nejlepšího přítele se mohl očekávat. Takže chci upozornit na to, že už to začíná opravdu v těch obcích. Takže děkuju, nashledanou. Tak jo, děkujeme taky moc krát, naslyšenou. Takže vážení posluchači, jak jste slyšeli autentickou výpověď, tak máte i vy zkušenosti s těmito nekalými praktikami. Tak, dobrý večer, pane Chytra. Pavel je pro nás tak velká hrozba, že žádný jiný argument není dost silný. Že nás chce zatáhnout do války, to nám už sdělil. To je to nejhorší, co by nás potkalo. Děkuji z Hana z Brna. Takže to jeden názor. Já tady přijmu další telefonní hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer. Jdeme rovnou ven, nebo ještě dočtete SMSky? Ne, povídejte. Dobrý večer všem, tam do studia i posluchačům. Tady Michal. Já se docela bavím tím, co máme teďka za miliony samozvaných politologů, kteří vůbec nechápou, o co jde, řídit tím procesu nerozumí, ještě před půl rokem ani netušili, že existuje nějaký aspen. A teď jsou dokonalí psychologové, kteří vidí do hlavy Babišovi
Pavlovi, všem. Hmm. Takže já bych to vzal z trochu jinýho konce, který jsem zatím nikde nenašel. Povídejte. Možná jsem idiot, ale to je jedno. Akorát teda nevím, jestli vám z toho vyjde nějaká čárka, ať už tam nebo tam. Nevadí. Čili, o čem bylo první kolo voleb? No o tom, že tenhle národ nevěří ani sám sobě. Už na startu se to zalavírovalo a už si všichni hráli na ty taktiky a politiky, aniž by měli sebe menší páru o tom, jak ty řídící procesy probíhají, kdo za kerenicky tahá a co se vlastně je. Takže už tam se taktizovalo a blbě samozřejmě, protože když hlupáci, kteří nerozumí hře, ve které jsou obsazeny jako figurky, taktizují a hrají si na politologii, tak zákonitě špatně dopadnou. Teď jedna vsuvka. Berme, že ty volby se až tak moc nefalšovaly, protože pokud ano, tak jsou všechny diskuze naprosto úplně zbytečný o ničem. Je to úplně jedno, jo, nemusím se vůbec bavit o ničem ani o nikom. Mm-hmm. Takže, jo, čili berme jako, že vstup do té úvahy, že se to falšovalo maličko, anebo vůbec. Ano. Tak, a teď. Všecko už máme prohraný dávno, protože my v těchto volbách zase jako vždycky hledáme spasitele, který zachrání hloupý, tupý národ konzumních ovcí, které podělali, co mohli, tím, že se o nic nezajímali celé roky. A teď hledají toho spasitele, kdo to za ně vyřeší. Jo, kdo ty vlky zažene, kdo je nakrmí. A přitom celou dobu na to kašlali, když se ještě dneska zeptáte hromady lidí, co je to Aspen a poptáte se na pár věcí, jako Agenda 21, 2030 a tedy, jo, Istanbulská dohoda, Marrakeš, tak na vás vyvalí oči a myslí si, že mluvíte o něčem, nějaký UFO, to je prostě 90% lidí okolo vás, čili my se posloucháme tyhle rády a žijeme jako v nějaký úplně neskutečně menšinový bublině, to si nic nenalávejme, nemají nás tak 45% víc ani náhodou. No a takže my zase jenom hledáme pozdě, jo, po tom, co jsme, a teď, no, prosrali, lepší slovo mě nenapadá, po tom, co jsme prosrali 20 let, protože dejme tomu, že od roku 2001, kdy teda došlo k upadení 3 paneláků po napadení 2 letadly, už nám mohlo být jasné, co je. No a další věc. Čili zase jdeme pozdě, jo? Nezajímali jsme se, když se zeptáte nějaká politika, mě nezajímá, to neřeším, to je jedno. No a teď zase jenom hledáme spasitele. Čili ten problém není, jestli Pavel nebo Babiš, ten problém jsme my, debilní voliči. Debilní národ, který vůbec není schopen chránit své zájmy. Jo, který pořád neřeš, neotravuj, v pohodě. Jo, a teď nejsme v pohodě, teď jako se bojíme a hledáme spasitele. A teď další věc zase. Babiš je, Pavel, to máte úplně jedno. Myslíte snad, že v Česku se cokoliv rozhoduje, takhle naivní nikdo z nás snad není. Jo. To tady jako teďka nějak posloucháme a povídáme si o tom. To znamená, jaká věc se děje. My jsme na takové lodičce, kde je nás 20-30 a teď se hádáme a budeme tady 14 dní řešit úplně jako do krve. Jo, kdo bude kapitán, kdo kormidelník a kteří budou důstojníci. No, jenomže ta loď je maličká, kolem jezdí velké tankery, no a když my nebudeme dobře kormidlovat, tak takový blízký projezd tankerů nás ve 2 vteřinách obrátí na kýl a s lodičkou je veta. To je první věc, kterou teď ti lidi vůbec nevidí. Jo, jestli řeší vchod jenom Babiš nebo Pavel, ale tyhle procesy vůbec jakoby nebyly, jakoby i ti politologové, kteří o tom teďka kecají, jakoby o tom nevěděli vůbec. Druhá věc je, nejsou to jenom ty tankery, ty velké procesy, které jedou prostě přes nás a na které nemáme vůbec žádný vliv, to je úplně jedno, kdo tady bude kapitán a tom můstku, jo, to je úplně prostě fuk. No a další věc je, že ta loď už ji máme strašně děravou. My pořád řešíme, který ksicht bude kapitán, jako jestli nám je sympatický nebo není a podobně, ale vůbec se nám nechce na ty lodi pracovat, jo, čistit palubu, natírat, zalepovat díry, něco udržovat, zašívat plachty, to se nikomu nechce. No, my pořád řešíme někoho, kdo by to nějak jakože za nás vyřídil. Pak se divíme, že není. No, další věc je. Jenom poznámka, V4 nikdy neexistovala, je to jenom takový novinářský konstrukt, která zanikla dřív, než vznikla, takže tady z tohohle vánku bych vůbec neměl žádný strach, to si myslím, že vůbec není třeba.
třeba řešit. Mm-hmm. No a ještě takovou jednu věc. Ta naše lodička je strašlivě zadlužená. To zadlužovali úplně stejně všichni. Všichni. Jo? A jestli někdo myslí, že Babiš je obchodník a že mu tady na něčem záleží a bude něco brzdit, nebude. Válečný proces je největší biznis pro obchodníka a nikdy to neudělal. I za něho se podepisovalo naprosto všechno, například zrovna ten Marrakeš. Mm-hmm. Jo, takže mě docela baví, jak všichni teď vidí Babišovi do hlavy a všichni ví, jako on je obchodník, on tohle nebude chtít, on tohle bude brzdit. A to, jako teď máme zkušenost, že udělal naprosto cokoliv, co mu přihrálo prachy. Prodal by vlastní matku. Jak myslíte, že se k tomu majetku k těm firmám dostal? Že šetřil do prasátka a poctivě pracoval a hleděl si svých zákazníků? No, to asi ne. No. Jako takhle nezbohatel na světě ještě nikdo v celý dějiná lidstva. To je přece jasné. No, takže o čem se vede hra? Naše lodička, rovnou řekněme naše kolonie, je tak zadlužená, že momentálně to dělá někde tak mezi 2,5 a 3 miliony na každou hlavu. Hmm. To je nesplatitelný. Jo, 4členná rodina, rodič 1, rodič 2, 2 děti s 5 pohlavíma, přijde exekutor zahraniční banky nebo někde takovej a řekne, vysolte 12 mega hned, anebo si tady zbalíte zítra kufírek a nastupujete do autobusu do nějakého lágru pro dlužníky, kde budete makat. Jo, to je, prostě to je stav, který je teď. Myslíte, že na tom cokoliv změní, kdo bude dřepět v Praze na Hradě? Tak ani náhodou. Na tom, tom rozhodně ne. Celá naše kolonie i s náma, i my živí lidi, už jsme majetek zahraničních bank. Hmm. Už několik let a Fialová vláda do toho za plasetiru ještě jakože, jo, přidala a už se vyjádřili, že rok 2023 zatnou dalších 1,2 bilionu korun. Hmm. Hmm. Bilion je číslo s 12 nulama pro ty trošku mentálně slabší. Jo? Ano. Dobře. Asi takhle nějak bych to viděl. Když jsme měli ještě čas protestovat proti těm velkým věcem, jo, za rok, za dva budeme bez hotovosti. Mm-hmm. Budeme se řídit QR kódem na mobilech. Mimochodem, proč se všechno digitalizuje? My lidi už nevíme, co si ty mašinky o nás vypráví. Vy umíte přečíst, co je v QR kódu, já ne. Ne. Jo, takže už jsme vlastně otroci digitálního systému, který o nás si něco povídá, řeči, které nikdy nebudeme rozumět. Hmm. Jo, to je třeba si uvědomit. Tak jo, hele, já se moc omlouvám, ale my spolu mluvíme už 8 minut a mě tady furt vyzvání telefon, tak jestli ještě můžete poslední větičku dodat, já nerad někoho přerušuju, ale dneska je to opravdu divočárna. Takže je to jasný, tak poslední, co bych měl, kde byly ty matky, které teďka se bojí, že jejich děti budou do války těch 20 let předtím, mm-hmm. Protože stejně neudělají nic. Někdo zavelí a ty jejich děcka zbalí baťohy, pojedou na Ukrajinu, tam je někdo zastřelí, matky dostanou telegram, pobrečí si a zase neudělají nic. Hmm. Jo, ten problém jsme my, to není Pavel, ani Babiš, ani Fiala. My jsme ten problém. 10 milionů hloupých, tupých ovcí, které nic nezajímalo, nic nechtěli vědět, nechtěli se vzdělávat a teď se diví s otevřenýma tlamičkama, že už nebude stačit, už nás nebudou jenom stříhat. Oni už nás poženou přímo na masa. Jo, takhle bych to viděl já. Takže v té chvíli je druhý kolo prezidentských voleb, už mě ani nemusí zajímat. Mě to přijde, jakože... Jo, rozumíte, že budu vybírat mezi jedním estebákem nebo druhým. Jasně. 33 let po slavné porážce komunistů, no to po mně nikdo nemůže chtít. Mm. Dobře. Tak jo. Mějte se všichni taky. Krásně. Zachraň se, kdo můžeš. Tak, děkujeme za zavolání. Mějte se naslyšenou. Tak a já vezmu hned další telefonní hovor. Tak, halo, slyšíme se? Halo. Tak, tady nám to nějak zahaprovalo. Takže možná, že jsem to vzal moc rychle. Tak... Jirko, chceš na ten telefonát reagovat, nebo? Jako určitě je to zajímavý podobenství, docela jakoby hezky se to poslouchá. Mm. Jo, samozřejmě, že když jde kráva na jatka,
skrz plentu, tak je úplně jedno, jestli půjde zleva nebo zprava, protože cesta vede jako tam, kam vede. Jo, proto já třeba jakoby v těchto volbách určitě nehledám mesiáše, ale furt jakoby doufám to, že se aspoň pár lidí, když ne teda všichni, nebo nějaká nadpoloviční část jakoby chytne za nos a začne trošku třeba přemýšlet, jo, ale to jako předem říkám, že samozřejmě neočekávám, jo, je to jenom volba v podstatě pro srandu, jo, tohle není ani volba jako vážně činěná, jako, jo, že není to prostě smlouva, jo, že prostě něco prostě očekávám, jo, já neočekávám nic, jo, od nich, což je naprosto jasný, jo, ale když už teda tak pro tu srandu k tím volbám možná půjdu. Dobře. Tak, jdeme na další SMSku, protože jich je tady šíleně moc. Se skřípěním zubů volím Babiše, zlikvidoval spoustu firem a lidí, ale v dnešní neklidné době nic jiného nezbývá. Zdeňka a Jirku zdraví Radek z Moravy a ještě dodatek, počet hlasů pro pana Baštu byl podvodem snížený. O těch podvodech už jsme tady hovořili, já si dělám čárku další teda pro Babiše a taky zdravíme Radka z Moravy. Tak, další zpráva, zdravím všechny, odkud se vzal Pavel, kdo mu platil kampaň, jako voják poslechne rozkaz Jirkova informace o návrhu změny ústavy, jsem slyšel taky. Pro mě je to jasný signál, že se na to chystají. Babiš je jim trnem v oku, vys Čapí hnízdo. Zdeňku, k čemu nám bude Babiš za 3 roky ve volbách, kdyby nás válka smetla za 30 minut? Volili jsem Baštu, teď dám Babiše, Vladimír Znojmo. Možná na tom asi něco, Vladimíre, bude. Já to beru samozřejmě v potaz, takže je to pro mě další takový vodítko. Jirko, chceš na to reagovat? No, ty tam budeš mít čárek za chvíli, jak v hospodě na lístku. Jo, já to, ono to vypadá, no, jak hospodský čárek. Jo, jo. Ten druhý lístek je zatím prázdnej, tak nevím, jestli doufám, že nám někdo zavolá, jako ať to není 100%. Jako. Ale vypadá to tady opravdu jak hospodský lístek. Já jdu na další zprávu, je toho tady hrozně moc, tak ať něco stihnem. Zdravím studio a posluchače, volbu pana Bašty z nějakého důvodu pokazil velitel SPD pan Okamura. Já jsem volil pana Baštu a volit ano budu až do parlamentu. Ať si mladí zvolí svoji budoucnost, pokud tedy nějaké volby ještě budou. Mirek Vaněk, Plzeňsko, a volit Pavla ani Babiše nebudu, volím pouze srdcem. Mirek Vaněk. Takže tady máme čárku proti. Jinak my jsme volili, jestli můžu mluvit, Jirko, i za tebe samozřejmě taky pana Baštu. Mm-hmm, ano, jo, je to tak, nestydím se za to, byl jsem vůbec volit. Vůbec, možná trošku naivní, ale přesto jsem šel, jo. Mm-hmm. Dobrý den, pane Chytro, Pavel dnes řekl, že mír je iluzorní, hrůza, Michal z Plzně, takže no, mě to u něj ani nepřekvapuje. No, mír není iluzorní, že jo, mír je válka. Tak mír buď je, anebo mír není. Jo, tam není nic. Síla a tak dále. Jo, tam nedá k tomu se, nedá dát žádný přívlastek. Prostě buď je, nebo není. K volbám chodí i lidé s voličským průkazem a ti jsou počítáni navíc. Luboš ze Slatiňan, takže děkujeme za tuto zprávu. Dobrý večer, taky mám názor, že první kolo bylo sfalšováno, Bašta měl téměř v celé republice stejné číslo a výsledky se málo lišily a co vím, hodně lidí ho volilo. Druhé kolo by si mělo hnutí ANO pohlídat a z každého okrsku poslat výsledek a někde to centrálně sečíst a porovnat s oficiálními výsledky. Jinak jsem volil Baštu, v druhém kole jdu volit Babiše. Pokud vyhraje Pavel, Fiala to bude brát jako potvrzení podpory občanů 5 demolici. Marián Karvina. Naprosto s tím souhlasím. Takže no, oni směřujou jakoby k otázce jako referenda o vládě. Jo? Že si chtějí jakoby v podstatě ten případný úspěch Pavla, tak si ho chtějí přisvojit.
a jakoby legitimovat to, co dělají. Jo? A nejhorší, že oni nejsou, jako neskončili. Jo? Prostě po volbě prezidenta, tak prostě věřte tomu, že prostě přijde zvyšování všech daní, přijdou nový daně a tak dále. Prostě šlápne se, tak jak nám volal předtím ten pán, šlápne se na majetek všech lidí, protože tady opravdu my jsme rukojmí, jo, jakoby státu, který prostě ekonomicky se rozhodl, že nás prostě položí. Je to přesně tak, je to přesně tak. To rabování toho státu tady probíhá úplně nejbrutálnějším způsobem v historii vůbec, co tenhle ten stát existuje. Tady se v životě tak nerabovalo, jako teďkon. Prostě nikdy. Jo, to je něco neuvěřitelného. Tak, dobrý večer vám oběma. 2 až 3 roky je dlouhá doba a i já, ač mě obě ruce asi upadnou a zařekla jsem si, když jsem viděla výsledky zmanipulovaných voleb, že pro mě volby končí, půjdu se sebezapřením, svůj hlas Babišovi také hodím. Mám také 2 syny a nedovedu si představit, že by měli zemřít za někoho, jako je Pavel a pětikolka na Ukrajině. Hezký večer, Monika ze Slatiňan, nebo Slatiňan, jo. Takže taky zdravíme paní Moniku, dělám čárku. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Já vás poprosím, ale jenom stručně, protože budeme muset za chvilku bohužel končit. Dobrý večer, tady u telefonu Jura z Prahy. Zdravíme. Já bych se chtěl vyjádřit k tomu falšování těch voleb, protože já jsem byl u komise a můžu říct, že jediné místo, kde se dají volby sfalšovat, je ta komise jako taková. Čili chtěl bych doporučit tomu pánovi, který říkal, že házel hlasy SPD a je tam nula, tak ať si to ověří na volby.cz, na tom okrsku příslušným volebním, to se tam prostě dá proklikat přes ty územní celky a tak. A pokud tam opravdu bude nula, tak ať co nejrychleji kontaktuje prostě nějaký místní z SPD nebo kohokoliv z SPD, ať alarmuje, protože tohle to je jasný, jakoby jeho svědectví jasně prokáže, že tam místní, ta okrsková volební komise ty volby prostě špatně spočítala, že to tam nezapočítala, jo. Takže to je tady k tomu. Jinak co se týká falšování, nebylo nic falšovaný, prostě na volby.cz se objevilo to samé, co já mám jakoby ověřený z toho volebního okrsku. Prostě ty čísla jsou úplně jako do puntíku ty samé. Jako, naopak můžu říct, že pan Bašta, jako já z Praha, jo, to je úplně černá díra pro SPD. A naopak u nás bylo běžný, že SPD dostávala tak 9-11 hlasů jakoby ve volbách parlamentních a pan Bašta dostal 15 hlasů, čili to je 50% nárůst jako proti tomu. A to celé, čím to bylo, je tím, že nežijeme v demokracii, žijeme v mediokracii, kde jsou prostě lidi ovlivnění těma sdělovacíma prostředkama. A nedovedete si vůbec představit, jak to bylo jakoby trochu frustrující i občas, co tam jako lidi měli jako za připomínky, protože já jsem tam seděl, samozřejmě já jsem byl nominant politické strany, seděl jsem tam s cedulkou, kde bylo napsané SPD. No tak to bylo asi něco, jak kdybych tam seděl s tou malou žlutou hvězdičkou. Jako, jasně. No, to jsem si občas musel vyslechnout. A pak teda bylo frustrující, když se prostě dávaly nahromádky ty lístky z těch obálek, jak prostě každý druhý lístek byl Petr Pavel. Takže prostě to není jako, že by ty volby byly nějak manipulované. Fakt je ten, že takhle jsou zmanipulovaní lidi. Úplně fanatický, je to úplně stejný, jak když začínal v Německu vlastně NSDAP se dostávalo k moci. Tak teď jsem koukal na kouknu přednášku, kde prostě jasně říkal ten, že to, my si představujeme, že to byly nějací jako primitivové ty, ale ne, naopak, to byli vysoce vzdělaní a kulturní lidi, kteří měli prostě pocit, že oni dají jakoby těm ostatním ten návod k tomu, jak mají být jako pro jejich dobro, jak to má být správně. Jo? A to je přesně to, co se děje, to je nástup normálně fašismu. Ano, já s váma naprosto souhlasím, naprosto má, jo. Přesně jste to řekl. A to je,
to je úplně šílený, to kdybyste fakt viděl, já bych vám mohl vykládat nějaký historky, co se tam udály na to. To jsem byl úplně z toho, tam třeba paní přivedla 18-letýho čerstvě, já za chvilku skončím, přivedla čerstvě 18-letýho takového syna, prostě trouba. A já, když jsem viděl, že nemá v ruce lístky, tak jsem se ho zeptal, jako jestli nechce sadu lístků, jako jestli má, jako, nebo jestli chce. A maminka mu řekla, ne, tady má z obálku, já jsem mu tam předvybrala 4 demokratické kandidáty a z nich si může demokraticky zvolit. No. A Česká televize. To je strašný. Tak mu ještě lezla za plentu, tak to jsem jako napomenul, že jsem říkal, že prostě za plentu smí jen jeden, jako, jo. A ona fuj, a on to tam ten trouba neuměl jako zastrčit, tak ona mu to potom tam do té, tam vlezla do té obálky, no tak a nikdo neřekl nic, jako, jo, takže prostě ty lidi jsou fakt jsou sfanatizovaní a mrzí mě, že jsem se jí nezeptal, jestli jí nebude chybět, až jí tohohle troubu jejího semelou v mlínku na maso na Ukrajině a nebude mít koho komandovat. Takže tak, jenom k těm volbám. Já vám děkuju, že jsem se k vám dovolal, to dost práce. A věřím. A mějte se hezky a opravdu, jako jediný, co bylo manipulovaný, tak to, že vlastně ta počítání těch občanských kandidátů, těch hlasů, že to dostala bez výběrového řízení firma Hewlett Packard, že vlastně firma soukromá měla přístup do registru obyvatel, kde jsou prostě ty čísla těch občanek a ty jména spárovaný, aby se to dalo ověřit, že ten člověk, protože tam byla o číslo občanky, a tohle to vůbec soukromá firma nesmí mít jako k tomu přístup. Čili na to se chystá žaloba, protože prostě Janeček a ten Březina, to jsou miliardáři, ti si můžou dovolit slušný právníky, takže na toto snad bude žaloba, snad se podaří anulovat jakoby ten výběr těch kandidátů a snad to povede nějak to šílenství zastavit a pak už je jenom na sdělovacích prostředcích, aby lidem vysvětlili, že prostě Pavel byl komunistický rozvědčík, že to prostě bylo tak, jak to bylo, no to už. No. Tak jo, já vám ještě jednou děkuju za čas a my vám děkujeme za zavolání taky. Mějte se hezky, naslyšenou. Takže to byl poslední příjemný telefonát. Vážení a milí posluchači, nám se blíží pořád ke konci. Mně se nikdy nestalo, aby takhle non-stop vyzváněl telefon a aby takhle non-stop chodily SMSky. Bohužel neměli jsme vůbec šanci dneska na všechno zodpovědět, v podstatě všechno s vámi probrat, vyřídit všechny vaše telefonáty, takže jsem se rozhodl, že mi tohleto vysílání ještě jednou někdy v příštím týdnu s Jirkou zopakujeme. Jirko, doufám, že se nezlobíš, ale to je tak enormní zájem, je vidět, že tohleto téma lidi tak zajímá, že určitě ho zopakujeme. Tak, vážení a milí posluchači, mám tady 13 hlasů pro, 1 nerozhodně a 2 proti. Bavíme-li se tedy o hození hlasu Babišovi. Já si ten lístek tady nechám a budu v něm pokračovat tedy v tom příštím vysílání. Já vám chci moc krát poděkovat všem za pozornost. Vypadá to, že moje rozhodnutí jít a hodit ten hlas tomu Babišovi, tak, že asi to rozhodnutí bude takový, protože podle toho, jak jste i vy poskytovali informace a dávali tu zpětnou vazbu a tak dále, tak já si myslím, že to bude, že je to asi opravdu v této chvíli ta řekněme, lepší volba z těch nejhorších. Tak, Jirko, ještě 30 sekund. Tato volba je čistě o úvaze. Jo? Mm-hmm. Opravdu je potřeba si dát na tu misku váh pro, proti, jo? Pro Pavla, pro Babiše. To je úplně jedno. Ale je potřeba nad tím trošku popřemýšlet, vybrat si a jít prostě hold volit. No, se zkusem. Takže já přeju všem krásný, hezký večer a děkuju, příště se uslyšíme určitě zás. Super, tak jo, vážení a milí posluchači, příjemný a pěkný, dobrý večer.